úzdě, aby se nevylučovalo i na jejich straně. Nakonec se z toho takováhle potyčka. Tak jsem zvědav, jak to budou všechno řešit. Rozhodčí rukavice už létají ve vzduchu. To bude zralé i na větší tresty. Tam to byl velmi tvrdý zákrok. Myslím si, že to byl Hromas, nebo kdo se rozjížděl pro kontrolu. Ano, Karel Hromas tam dostal opravdu úder. To byl tvrdý. To, jak se to vyvíjí dál, to samozřejmě je určitá věc. Jak si hráči Hroma se cení, nebo jak se k tomu postavili. Nastupoval jednom útoku ze Sydney Crosby. Teď si ovšem tady ve Zlíně už dál nezahraje a jde do kabiny. To jsou ty rukavice, o kterých jsem hovořil, že to zřejmě nebude jenom tak... jen tak neprojde. A teď ještě pozor. Bude telefonovat, jakmile se přeruší hra. Tohle je naprosto správné a korektní řešení situace. Teď byl ovšem Hanzlík sestřelen a Švrček si koleduje o vyšší trest, protože teď šel hokejkou hodně vysoko do Hanzlíka. Páři krvavý šrám, teď se na to podívejte. Švrček zvedne ruce nahoru. A tak jestli má krvavý šrám, tak nevím od čeho, protože zákrok rukama nahoru, tam sam ten mole zasáhl Hanzlíka. No, teď to bude pro rozhodčí ještě složitější emoce. Situace. To jsou emoce. Tak Švrček jde do kabiny. Kotouč, Palaštík, Palaška, Hamrlík se postavil na hranu. Palaštík teď se osekává s Přikrylem a to pochopitelně už ani Přikrylovi spoluhráči neponechali bez odvety a je z toho další strkanice, ze které ujel jediný brankář Přikryl, který se do toho nechtěl dál zamotávat. Já bych řekl, že brankář Přikryl to celé vyprouklo a vidíme bitku. No a je tam Linhardt a Podlešák. A proti němu Podlešák. Rukavice jsou dole. Ten počet hráčů na obou stranách se nám začíná poměrně rychle redukovat. Oba týmy začínaly na 4 útoky, Sparta tady je úplně kompletní, Lučinský střídal ve dvou formacích, teď už je jasné, že oba týmy budou pokračovat na 3, už tolik hráčů nemají. Když se podíváme na začátek té tečky, tam byla střela na brankáře Přikryla, Martin Podlešák samozřejmě je hráč, který se ničeho nebojí. V počátku podíváme se na ty akce, tady Přikryl zasáhl, Keller už vyšťoural kotouč. Přihrávka půjde na Lešku, střela od Martina Hamrlíka. A teď se podívejte, já myslím, že brankář Přikryl. Tam bude Balaštík. Brankář ho tam plácal přes nohy. Ano. Já myslím, že Přikryl nastartoval Keller tím, že mu sebral puk spod rukavice. Je to pravděpodobné a tady potom podívejte se, Linhardt masíruje, myslím, Brože. A Podlešák šel správně svého klíčového, ne, Pilipa šel chránit, což je překvapivé. Na spartanské střídačce už ovšem chybí také další centr, Jakub Langhammer. Josef Pasnička zjišťoval, proč Jakub Langhammer není. Josefe, co se stalo s Langhammerem? Láček, spartanská přesilovka je minulosti, ještě Hanzlíkova střela. Hromas se snažil dorážet, tečovat, bude z toho dvouminutový trest. A těch trestů bude víc. Už se to tam zase bere a už je to zase bez rukavic. Rukavice zahodil Kučín. Teď těch hráčů bez rukavic je tam docela dost. Já jsem zvědav, kdo bude dohrávat. Josef, vzal jsi z věci? Jsem připraven. Tak teď je to rozděleno pěkně na dvojičky. To je pravda, že Kohler, které já jsem zahledl. Kučný teď tedy ale. Se vůči Davidu Výbornému nezachoval tak, jak by hráč měl, protože teď ve chvíli, kdy už bitka skončila, Kučný holou pěstí nokautoval Davida Výborného ve chvíli, kdy už byl konec, kdy už oba dva hráči tak by měl nepokračovali. No, já to nebudu radši ani rozebírat. To si troufnu, že teď by v Kanadě na Kučného vyrukoval některý z bitkařů a byla by z toho pořádná mela. Protože... Napadlo mě to okamžitě a je potřeba říct, že Kohler ze zadu skočili na Hanzlíka. Dobrá, ale to jsou věci, které opravdu by si měli vyřídit ti hráči nějak jakoby čestněji. David Výborný není žádný rváč, není to hráč,
Když to byl férový souboj, jeden na jednoho budiš, ale v tuhle chvíli tam Kušník pak už zasáhl, myslím si, zrovna na Davida Výborného úplně zbytečně. No já myslím, že Sparta se Zlínem se... Ano, tady to, tady to byl tady to souboj rozhodčí. Do něj vstoupili, souboj pokračoval dál. Ano. Teď David Výborný na zemi, konec. Rozhodčí ukazuje konec. A podívejte se, Kučný přijede. Oh. Tak to přesně tohle se stalo Jardovi Balaštíkovi něco tohle, podobného. Tohle, ano, na to si stěžoval. Petr Přikryl, který tady uvidíte, jestli to bude, jak Kolar skočil na Hanzlíka. Tady začíná Ton, vlastně Petr Ton to nastartoval tady s 70... Bánem se sotva vrátil z trestné lavice, se zapojil tam do téhle to začalo bytky. A pak si hráči rozebírali hráče. Hanzlík chránil Davida Výborného, což je přirozené, protože David Výborný opravdu není žádný rváč, takže Hanzlík si počínal fér. Ze zadu na něj skočil Keller. No a pak tady na Davida Výborného, to si každý může udělat obrázek, jak chce. Já myslím, že k tomu není potřeba nic dodat. Hokej je kontaktní sport, hokej je patří hráče. Ale podívejte se, tady Petr Ton, ta přesilovka se hraje. Střelba. Tady byl ten první zákrok. Rozhodčím okamžitě vyletěla ruka nahoru. Zasáhli, oni chytli za obličej. Nevím kdo, ale Kučný nebo kdo chytl za obličej Hrdla. Byl to Kučný, David Výborný. Hromase, šel mu pomoct. Petr Ton do toho doskočil, no Zlín velmi tvrdě. A teď podívejte, tady Kolér naskočí, vyskočí si na Hanzlíka, který chránil Davida Výborného, což je správné. Otázka je, jestli je správné, že Kolér na něj skočil zezadu, to je to, co říkám. Ani v NHL pravidla nejsou vždycky jeden na jednoho zepředu. Prostě to tak v hokeji chodí, myslíme si o tom, co chceme. Já věřím, že si to chlapci nějakým způsobem i třeba v příštím zápase mohou vyřídit a věřím, že v nějaké férovější pozici si to vyřídí. Vlastně už pátý zápas, který tyto týmy spolu v této sezóně hrají, protože všechno začalo ve finále tým Sport Cupu. Tak, jep. Sedláček rychle chtěl rozehrát, ale Vydaný zachytil jeho vyhození. Teď Vydaný v souboji s Kubišem a zase se bude vylučovat a zase se půjde do kabin a začíná mi to bavit, abychom dnes zápas dohráli. No, já myslím, že to bude náročná situace. Kubiš s Vydareným, to je zase na 5+ do konce. Ano. Tam se ještě mastí Martin Ručinský s někým. Jenže to je ta situace, o které jsme mluvili. Vydarený s Kubišem se rozhodli si to vyřídit, dobrá. A zase se do toho namontoval Martin Hamrlík. Na české poloměry nevídaná a myslím si, že hráči se budou muset naučit to, co dělají v Americe. Budou se muset naučit na tu situaci podívat. Tady jsme to viděli, tady to už byl několikátý souboj. René Vydarený tady zasáhl, ano, on byl připravený, jenomže to už je důsledek několika soubojů, které svedly ve středním pásmu. A tady Martin Ručinský, pojďte se na to podívat, okamžitě pomohl Kubišovi a to jsou věci, které prostě jakoby přetáhnou tu misku vah na stranu samozřejmě v této chvíli Kubiše. No. Tak už do takových těch klasických bitkařských zápasů chybí jenom to, aby si Přikryl se Sedláčkem za sebou dojeli a můžeme to zabalit. No je pravda, že hokej to byl krásný dlouhou dobu. Tady už je to důsledek, tady René Vydarený čekal zákrok Kubiše, protože Kubiš tam byl několikrát zasažen a tady vidíme, že Kubiš ani nechtěl, ale teď přijede Martin Havrlík, Vydarený padal a teď ještě pomůže Kubišovi samozřejmě z toho se dostat, takže... Vydarený dostane teď určitě trest hned za to první, za to, jak stáhl Kubišovi helmu. Mohl by to být úder na hlavu, ale nechtěl bych být rozhodčí v této.